já jsem nachlazený, ale i tak teďka chci prostě natočit video, takže se omlouvám a tentokrát vypnu hudbu. Tak a máme po hudbě, takže dneska už nemusím psát, že hudba mě nějak kazí video, takže dneska už mě uslyšíte normálně, jo? Jsme zase zpátky v obchodě. A halo, dostali jsme nějaký tady, jo ne, vlastně. Jo, no a asi můžu teďka otevřít obchod. Open a můžeme jít zase ke kase a budeme čekat. Jo, a zase pak. Dneska už mám normálně pročištěný mobil. Každý den bude vycházet video z tohoto. Dobrý, kamu zase mě to spadlo. To je prostě taková klasika. Mě furt tady padá v této hře. Mě padá furt. A to vůbec nevadí. Takže snad nám tam teďka nebude hrát ta hudba. A nebudu ji muset zase vypnout. Já ani moc když nehraju na video, tak moc hru nehraju. Tak chci, abych všichni udělal s váma. Protože se mě to všechno baví s vámi dělat. To je prostě s vámi je to lepší. Pardon, jsem fakt nemocný, jakoby. Nebo nachlazený. Já jsem nachlazený, takže teďka kašlu a tak. A hlavně my máme mlče a to mě furt budí, takže to mě zbudilo asi o 12:30 ráno, že jsem strašně unavený. Ale i tak jsem šel natočit video. Jedno salmona, vrátím 674, tady mám 20. Yes, mám nějaký gift box. Co kurňa? A co v něm je? Musíme se jít podívat. Počkej, tady pár vypípnu. $50. 7,96, 92. Yes, chodí lidi teďka nakupovat. A dneska jsem nešel do školy, jak jsem teďka nachlazený. Takže tak, no. Pán asi hodně rád Coca-Colu. 7,98, 7,58. Zapomněl něco. To mi jedno jablko. Tak. 7,96. 82. Reklama. Tak, dáme křížek. A počítej něco jiného, to je vypadá stejně. Že to fakt jako ne. To fakt jako
ale to bude ještě nedlouho. S tím, jak to teďka vadá s těmi reklamama. A to je jedno. Ale tentokrát už do toho mobilu nemusím mlátit. A už nebudu chytat Epic Raging. Takže to je v pohodě. Tak jsme zase zpátky. Teď ještě Coca-Coly, takže já je dodám. To jsou salmonové. No tak já tam dodám těch 8 Coca-Col. A salmony tam můžu dodat. Aha, to musí jich 12. Pak budu kupovat novou ledničku. Olej. Tam koupím všemu dám 14. Ježiš, že jsem zapomněl úplně, že natáčím. Jo, takže sorry lidi, ale já jsem na to zapomněl. Na vás, takže pardon. Jo, takže jo, teďka jsem chvilku nemluvil, takže se za to omlouvám. Ale prostě jsem se trošku... jsem se trošku zakoukal do té hry. Opět jsem na to zapomněl. A už toho mám zase plný zuby. Takže dám tomu poslední šanci a pak už vypínám video. Ten mobil mám zase přehřátej. A to jsem ho teďka zapl. Tak úplně nejhorší telefon na světě. Motorola, kamu. To je Storola, ne Motorola. Jo, můj obchod se jmenuje Byla. Já jsem si pojmenoval obchod Byla. Tak já už se zavřu. Se jí střílá, takže close. Takže teďka tady dám tomu poslední šanci. Tak. 19,56. Tak. $2. Kolik? Jo, 11, 20, 3,48, 10, go, 50. Oh yeah. Yes, dobrý, máme level up. No, ještě ne. Já nechci next day, tak já dám.
musím dneska dokoupit asi. Tak. Borece Sonka už vplížil. A 2 tousy, jo, to je jedno. 7,90. Salmona jsem zapomněl. A už musíš get out. Počkej. Takhle jo. Takže teďka... Ne, já nemůžu vzít lednici. Jo, dobrý, můžu. Ledničku dáme asi... Samka, prostě bude jedno místo, kde budou všechny ledničky a tak. Prostě regály, tady kušet. Počkej, tak to nechám tady. Hopa. Dá. Točíme to. A takhle to bude s ovocem. A jdeme dokoupit novou ledničku. Yes. Máme to expandovaný. Ahoj, mám tu pěknýho parťáka, takový kluk do nepohody. Klidně se umaže, terén mu svědčí. Yes, kamo. V tomto videu jsme expandovali náš obchůdek. No. Tak a asi už končím dnešním videem. Tak když se toho podíváme se na to, jak je to expandovaný. A pak to asi už budu se loučit. Protože fajn, dobrý. Mám se to expandovali jsme a půjdeme. Jo, to je klasika už. Yes. Come on. Halo. Takže. Jsme tady už měli expandovat. Aha, tady. Ne. Jo, yes, kamo, takže dobrý. To je dneska dobrý videjko. Expandovali jsme náš shop. Kam můžeme mít takhle a teď budeme mít takhle kasu. Place. Teď nějak vedle pak budu mít ještě počítač. Tak, všechno přeskládáme. No. A napište do komentů, jak vás baví tento part. Mě to teda baví, jenom že se to strašně seká. Kdyby se to tak nesekalo, tak je to ještě lepší. Ale toto je taky dobrý.
Set price. Ne, salmony už mám drahý dost. Nechci nic vylepšovat a jenom to chci prostě dát na tuto stranu. Už jsem chtěl jít, co? Ale ještě nemůžeš. A já to pak tady zkusím ještě dneska trošku potryhardit. A pak bych vlastně mohl vám zítra, nebo ještě dneska možná natočím třetí part. Ale už se mě moc nechce dneska. A prostě dneska asi možná to trošku ještě vylepším. Vylepším a pak zítra natočím z toho video. Jo, Pojďme si zahrát. Co mám dělat? do prd. Už ta reklama už zmizet. Konečně tak to radši nebudu řešit. Nechci, kamo, nebudu si to stahovat, zapomeňte na to. Jo, takže lidi, mějte se hezky, dneska natočím ještě nějak určitě short a prostě čau.